Jsem z toho teda dost vypadla. Má to poměrně velký písmenka. Čus, čus. A podle mě jsem si pořídila 5 knížek. Vítejte do nového videa a tentokrát to teda budou tipy na knížky, které jsem přečetla během posledních pár měsíců, anebo knížky, které bych si chtěla přečíst. Nebudu tady asi dál otálet a vrhneme se rovnou do toho videa. Začneme teda knížkama, které jsem přečetla. Musím se přiznat, že za začátku roku jsem byla taková jako akční, co se týče toho čtení, a během posledních tak jako několika týdnů jsem z toho teda dost vypadla. Teď jsem posledních 14 dní dokonce ani nic nečetla. Takže spíš tu mám ty nepřečtené knížky, těch víc než těch přečtených, ale to nevadí. Začneme teda knížkama od Heather Morrisové. Mám tu teda Cilčinu cestu a mám tu teda Tři sestry. Ono je to takový jako pokračování, nepokračování, protože tohle je teda jakoby druhý díl, první díl je Tatar s Osvětimi. Tohle je teda Cilčina cesta, což je román podle skutečné události, je to zase z židovského období. Tady tu knížku jsem si naprosto zamilovala, je naprosto úžasná a prostě se hrozně vcítíte do té Cilky, jak se cítí, jaký je a tak dále. Takže určitě doporučuji přečíst, pokud máte rádi tady tuhle tematiku. A třetí pokračování je teda knížka Tři sestry. Je to zase podle skutečné události a je to vlastně příběh o naději a o přežití. Je to vlastně o třech sestrách a zase nádherně napsaný. Prostě je to takový empatický a tady ta spisovatelka podle mě dokáže úplně neskutečně přenést do té knihy to, jak se oni cítili, a prostě vy pak jste z toho takový jako, nechci říct úplně přešlý, ale měla jsem párkrát tak jako na krajičku trošku, no, nebudu vám lhát. Takže tady ty dvě knížky, pokud máte rádi židovskou tematiku, rozhodně doporučuju a určitě si přečtete i toho Tatera, ten je taky super. Jsou poměrně tlustší, ale stojí to za to. Jak asi víte, tak já židovskou tematiku mám ráda, takže nás čekají ještě dvě knížky na tohle téma. První je teda Nejšťastnější muž na zemi. Je to vlastně od Eddieho Jaku a nekecám, když vám řeknu, že jsem to zhltla během několika večerů. Už jenom z toho důvodu, že za ta knížka není tak tlustá. Další věc, je to neskutečně čtivý a za třetí, má to poměrně velký písmenka. Takže to bylo super. Oh, prostě fakt úžasný. Je to taková, nechci říct jako biografie, ale prostě je to příběh to, jak Eddie přežil Osvětim, Březinku a je to úplně neskutečný člověk. Tady s tímhle mi přijde, že si vždycky člověk uvědomí, jaký máme štěstí, v jaký době žijeme. Jako poslední dva roky a půl nebyly úplně nejjednodušší, tak prostě oproti tomu, co si tady ty lidi museli zažít. Tady vlastně na konci máte takový povídání, vlastně o čem ta knížka je, a i něco od nějakých autorů, a třeba tady Heather Morrisová píše, že je to nádherně odvyprávěný dojemný příběh, který by se měl stát povinnou četbu. Vaše kniha pro nás představuje zprohu lék a naději na to žít ten nejšťastnější život, jaký můžeme. Určitě si přečtěte. A jako poslední knížku máme teda knížku Němci od Jakuba Katalpa. S touhle knížkou jsem upřímně pořád taková jako na vážkách. Já jsem ji začala číst, pak jsem ji nějakou dobu nečetla, protože mě to úplně jako nebavilo. Ale pak jsem se toho nějak dostala do toho čtení a dočetla jsem ji, protože prostě chcete vědět, jak to dopadne do konce. To myslím, že na té knížce je prostě asi to nejzákladnější, prostě ji fakt dočíst, abyste věděli, jak to dopadne. A já jsem vlastně od Jakuba Katalpa četla Zuzanin dech, což si myslím, že to je jedna z asi z mých 5 top knížek, jaký jsem kdy četla. A tak jsem si vlastně od té autorky objednala další knížku, tady ty Němce, protože měla takový roztomilý obal a za začátku říkám takový nic moc, ale pak jak se do toho čtení dostanete, tak prostě si říkáte, že to prostě musíte dočíst. Měla hrozně roztomilý obal, takže jsme s těma, s gumovýma medvídkama, no. Takže to mě trošku dostalo. Pak se přesuneme na nějaký román, aby jsme tady furt neměli jenom takový smutný příběhy. A mám tu teda knížku Chata ve Švýcarsku od Julie Kaplanové.
A myslím si, že tady ten typ knih zná úplně každý. Má nespočet knížek. Ta knížka je taková romantická, něžná, prostě jakoby pohodová, ale ona ty příběhy má vždycky tak jako zajímavý, že i když je to víceméně všechno na stejný způsob, tak vždycky prostě si všichni tu knížku stejně pořídíme a přečteme. Já jsem teda od ní teda četla podle mě jenom dvě knížky, tady tuhle a ještě jednu, teď si nespomenu, kterou mám, ale je to krásný příběh. Takže pokud chcete nějakou knížku na vypnutí, jen na odreagování, jen prostě si tak jako něco přečíst u moře a tak dále, nebo na balkóně, když bude venku svítit sluníčko, tak tady tuhle určitě doporučuju. Ano, Jim B. Čus, čus. Vyrušení. A jako poslední přečtenou knížku tu mám takovou seberozvojovou. Já upřímně tady úplně na tenhle typ knížek nejsem, ale řekla jsem si, že to prostě vyzkouším a je to teda knížka Jak si správně přát, číslo 3 od Pierre Frank. Doufám, že to říkám dobře. A musím teda říct, že mě hrozně mile překvapila a je teda tenoučka, takže jsem to měla docela i rychle přelouskaný, ale i když prostě tady na tohle úplně nejsem, na takovou tu ezoteriku a takhle, tak stejně jsem po té knížce, nebo i v průběhu toho, co jsem to četla, jsem vlastně zkoušela ty věci, které on tam vlastně popisuje, jak si správně přát, v reálném nebo ve svém životě. A máte z toho takový mnohem lepší pocit, když ty věci fakt jako vyjdou a člověk začne být vůči tomu i trošku takovej jako... Začnu vlastně pak přemýšlet, jestli se to opravdu děje, protože si správně přeju, anebo prostě je to jenom náhoda. Říkám, já na to ezoteriku úplně nejsem, takže myslím si, že jako klidně si můžete přečíst, pokud máte rádi tady ten typ knížek, ale zatím je to teda jediná knížka, kterou jsem seberozvojově přečetla a upřímně teď nevím, jestli se na nějakou další budu chystat, ale letěla mi tady moucha a trošku mě vytáčí. Já jdu pustit z okna. I pryč. Ale přečetla jsem ji, líbila se mi, takže proto vám se vydávám. Tak to bylo z knížek, co jsem přečetla za poslední pár měsíců teda všechno. Vím, že toho není tolik, ale říkám, pak jsem z toho nějak vypadla a zatím jsem se do toho úplně jako nedostala nějak jakože fakt pravidelně. A vrhneme se teda na knížky, které bych si přečíst chtěla. Jako první knížka je teda od Petry Soukupové Věci, na které nastal čas. Takhle, já jsem ji začala číst. Tady jsem teprve, tohle mi ještě zbývá. A teď jsem ji 14 dní nečetla. Já jsem si ji teda vzala sebou na dovolenou, ale ani jednou jsem ji neotevřela. Celou dovolenou mi ležela na nočním stolku. I z toho důvodu, že my jsme měli docela akční dovolenou a pořád jsme něco dělali a pak když jsme večer přišli, tak jsme byli úplně jako vyřízený. Takže jsme si lehli do postele a jako spali jsme. Ale jako takhle, já jsem, počkejte, na kolikátý jsem stránce schválně, jo? 45. Ale už teď musím říct, že je super, protože je z toho takového reálného života. I vlastně ta hlavní postava je prostě taková obyčejná ženská, která má obyčejný problémy a je to jakoby napsaný takovým jako naším jazykem. Jako líbí se mi, já jsem si teda pořídila i z toho důvodu, že se mi líbil hrozně ten obal, přišel mi naprosto roztomilej, ale určitě pokud chcete nějaký čtení zase na odreagování, je to podle mě román, tak určitě zatím doporučuji i z těch 45 stránek, které jsem si zatím přečetla, protože říkám, je to takový hodně ze života a myslím si, že takový problémy neprožíváme, ale máme prostě na normální denní bázi, takže to je knížka, kterou čtu. Pak tu mám knížku od Glennon Doyle, Nespoutaná. Tady tu knížku mi doporučovala jedna moje sledující. Já vím, že jednu dobu byl hrozný boom ohledně té knížky a byla jsem z ní taková jako, že úplně jako nevím, jestli se mi bude líbit, už jenom z toho důvodu, že se mi jako upřímně nelíbil ten obal. Já dám teda hodně na obaly. Ale doporučila mi právě jedna moje sledující a tak jsem teda dala na ní a knížku jsem si teda pořídila, zatím jsem se teda k ní ještě nedostala, protože jsem měla jinačí knížky na čtení, ale určitě se na ní chystám a docela se i na ní těším.
je to taková knížka ze života, bych řekla, podle toho, co píše obsah. Pak tu mám teda knížku s židovskou tématikou a jsou to teda mé přítelkyně z Ravensburku od Magdy Knedlerové. Upřímně, na tuhle knížku musím mít velkou odvahu, protože je poměrně dost tlustá. Asi možná jedna z nejtlustších knížek, který jsem kdy v životě četla, a já už jsem teda pár knížek přečetla. Ale je to zase dojemný příběh od autorky, která vlastně napsala bestseller Porodní sestra s Osvětimi, kterou jsem teda taky nečetla. Ale těším se na to. Zase je to moje oblíbený téma s židovskou tematikou. Jak už asi víte, po 50 knížkách, které jsem vám kdy o nich vyprávila. Ale vlastně tato kniha popisuje na základě skutečných událostí osudy 4 žen, které postupně přišly úplně o vše a zbylo jim jen jejich přátelství. Takže bude to chtít trošku odvahy, ale určitě to zvládnu a pak vám dám vědět, jak jsem s tou knížkou byla spokojená. Tak, pak se teda přesouváme na knížky, které by si chtěla přečíst, ale nemám je teď momentálně fyzicky tady. Protože já jsem si je už teda objednala, i když bych asi úplně jako nemusela, vzhledem tomu, že tu mám knížky, které jsem ještě nepřečetla, ale já prostě nevím proč, ale já si hrozně ráda kupuju knížky. Neodolala jsem a podle mě jsem si pořídila 5 knížek, které mi teda teprve přijdou. Tak jsem si říkala, že bych se s váma o ně podělila. Já tu teda knížek mám víc, 2, 4, 7, ale říkala jsem si, že 5 je můj strop, nebo takhle, říkala jsem si, že 4 je můj strop, ale nedokázala jsem se rozhodnout, kterou si nevzít, takže jsem si jich nakonec vzala 5. Ale už nevím, který to byly, takže vám to nedokážu říct, ale určitě vám to ještě ukážu v nějakém blogu. No a co se teda týče těch knížek, které jsem ještě nepřečetla a nemám je ani fyzicky doma, tak jako první tu mám Co když zůstaneme od Sarah Spins. A je to teda román, říkala jsem si, že bych si mohla pořídit víc jako beletrii, než jenom knížky s židovskou tématikou. A jsem na ní teda zvědavá, měla naprosto úžasný obal, já vám když tak dám sem takhle vždycky fotku. A to jsem si zamilovala jenom kvůli tomu obalu, takže uvidíme, o čem úplně ta knížka bude. Pak tu mám teda knížku od Lidmily Kabrtové, a jmenuje se teda Čekání na spoušť. Zase měla takový jako zajímavý obal, tak jsem si ji pořídila. A je to teda román o 8 příbězích, o špatném rozhodnutí, nepochopení a naději. Takže jsem na to docela zvědavá, jaké to bude. Mám knížku, na kterou koukám už asi 2 nebo 3 roky a nikdy jsem si ji prostě nepořídila a vůbec nevím proč, ale mi se hrozně líbil ten obal. Zase. A vždycky jsem si chtěla pořídit a pak jsem říkala, nepořídím si, vůbec nevím proč, ale tentokrát už jsem si řekla, že máš ji v tom košíku, tak si ji tam nechej. Je to teda knížka od Hany Marie Kornerové a jmenuje se to teda Hřmánkové údolí. A je to teda strhující příběh ženy, která osud původně rozdala horší kartu než jiným. Byla silná, ačkoliv si svou sílu neuvědomovala, a statečná, ačkoliv o statečnosti nikdy nepřemýšlela. Je to teda zase román, teď jsem se rozjela s těma románama. Ale hrozně se na tu knížku těším. Možná to bude první knížka, až teda dočtu to, co teď mám rozečtenou, do které se pustím, tak vám dám když tak vědět. Od té stejné autorky tu mám teda i Hlas kukačky, což je taky knížka, na kterou koukám už docela dlouho a nikdy jsem si ji nepořídila. Je to teda napínavý příběh o pátrání po tajemství, o němž se i v nejužším rodinném kruhu jen šeptá. Nevím, prostě mě hrozně zaujal ten jakoby popis toho obsahu. I ten Hlas kukačky je taková jako zajímavý název pro knížku, člověk si řekne vlastně, o čem to úplně bude. A pak tu mám teda zase knížku s židovskou tematikou a je to teda Nacistová dcera od Maxe Crozný, což si asi já jako představuju pod pojmem, že prostě to bude příběh o dceři nacisty. Myslím, že to dokonce je podle skutečné události a na té knížce, na tom obalu je napsáno Mám v sobě Genzla, nikdy se ho nezbavím. A ta knížka, zase jak vidíte tu fotku, tak tam má fotku muže a ženy a hrozně mi to připomíná 50 odstínů šedí, takže. A jako poslední knížku tu mám teda Šikmý kostel od Kariny Lednické. Podle mě Šikmý kostel má 2 pokračování. Já jsem si teda pořídila tu první, zase jsem na tu knížku docela dlouho koukala, ale nikdy jsem si ji prostě nepořídila. A je to teda román beletrie a je to teda romanová kronika ztraceného města. Podtitul knihy lapidárně strhuje příběh o někdejší pastevecké vesnici a je to v kategorii teda romány beletrie historické, tak jsem na to zvědavá. Já doufám, že jsem vám předala nějakou inspiraci na čtení a budu určitě moc ráda, pokud dolů do komentářů napíšete taky knížky, které byste mi chtěli doporučit nebo sledujícím.
a můžeme se tak jako navzájem inspirovat v komentářích dole. Takže já bych tady tímhle tohle video ukončila, doufám, že se vám líbilo. Pokud ještě neodebíráte, tak určitě dejte odběr, moc tím podpoříte můj kanál, určitě taky můžete dát like nebo komentář. Najdete mě taky na Instagramu, mějte se krásně a uvidíme se brzo u dalšího videa nebo vlogu. A plánuju udělat ještě tipy na seriály, takže máte se na co těšit. Tak zatím pa.